Dámy a pánové, naším dalším hostem je skupina Humorova. Já jsem vás, pánové, představil jako skupinu Humorovu a teď bychom přistoupili na jednotlivá jména s tím, že bych vždycky ohlásil jméno a každý z vás by se k němu přihlásil podle toho, komu náleží. Tak je to pan Michal Voska. To jsem já. Pavel Javorek. To budu já. A Pepa Chládek. To jsem já. Tak, měli bychom říct, že skupina Humorova vznikla tak jaksi spontánně z vaší touhy se bavit a dělat stand-up zábavu, nebo jak byste to nazvali vy? Řekli, popsali by. Tak ono to vzniklo tak, že my jsme s Pepou často jako popíjeli v hospodě a vyprávěli vtipy. Tak jsme si řekli, že bychom... S Pepou Chládkem. Jo, tady s Pepou Chládkem. Bylo jich tam ale víc dalších Pepíků. Tak jo. Jsme si řekli, že bychom mohli zkusit jako ty vtipy říkat za peníze. Za peníze rovnou jste si řekli, jo. To se teda moc nepovedlo. Ne, já myslím, že jste si nejdřív řekli říkat je veřejně, vy jste si rovnou řekli za peníze. Jo? My jsme totiž udělali jako poprvé kloboučkové vstupné a jako skončili jsme na tom špatně a potom od té doby jsem začal říkat, že pokud se vám to líbilo, tak tam něco vložte, a když se vám to líbilo, tak z toho nic neberte. Jo. No dobře, ale tak teďko už vlastně to nějakou dobu děláte. Více jak dva roky už. Více jak dva roky. A vy jste takový trošku zaměřený na svůj kraj, to znamená na Severomoravský? Tak. Nebo tam jste vznikli teda. Tak ona vznikli. Ta zkrátka Humorova, to jako humor Ostrava, ne? Přesně tak. Výborně. No tak tam je dobrý humor. Jo, takový... my jsme ten kraj razovitý a my tam máme svůj typ humoru. No a takovej je pevnej tam docela, je to takový tvrdší kousek. Černý jako uhlí. No, černý jako uhlí. No ale tak on je to, pánové, upřímně řečeno takový trošku trend, jako ono to tady kdysi vůbec nebylo, stand-up. Jako, byl byste tak hodnej, podal byste mě ten mobil. Ne, neberte to, já se to vezmu sám, jo? Tak, jo? Já jsem vám to chtěl vyřídit. No, halo? Ne, to je on furt volá! Pozor, tam je moje žena, když tak. Jo, tak já myslím, že se bojíte o ten telefon. Ne. Ten telefon se nerozbijete, Leno. Ona má nové boty, jsem platil, takže... Vaše paní? Moje paní má nové boty, takže... Jste vejtaha trošku, ne? No, ale když vy takhle vystupujete, tak jezdíte jinam teda, nebo jste jenom na Ostravsku? Ne. Byli jsme i v Olomouci, párkrát jsme vystoupili v Praze. No a všimli jste si rozdílnosti publika? V Praze je starší. Záleží, samozřejmě, kde jste taky vystupovali. A velkou roli hraje i v kolik hodin. Třeba v 10 dopoledne by tam byly jenom děti možná. Ne, ale tak máte už takový dojmy, že publikum v Praze trochu jiný než v Ostravě a v Ostravě jiný než, já nevím. Asi jo, tady se víc lidí smějou těm kancelářským vtipům. Jo. Obecně víc zaměřený na práci. Jo. To jako v Ostravě tam jako vytahovat práci je docela nebezpečný téma. Jo. Jako... Že by mohl člověk dostat přes držku takhle večer, kdyby začal o práci. No a ještě kdyby to třeba doplnil minimální mzdou. Jo a dělal, že to je hrozná legranda všechno. Že to je legranda. No, ale tak my jsme se dohodli, že vy máte nějakou takovou krátkou ukázku, s kterou jezdíte nebo kterou děláte, kterou byste nám tady mohli předvést. Tak asi to zkusíme, no. Co? Publikum vypadá celkem, že hoří, takže... No, hele, uvidíme. Takže skupina Humorova, prosím, pánové. Všichni to znáte, neděle, sváteční oběd, maminka, babička chystá velký hrnec jídla, položí to do prostřed stolu a říká, vem si, kolik chceš, směřuju spíš na pány. Vzali jste si někdy tolik jídla, kolik jste nechtěli? Jako nepočítám situace, když vám vařila nějaká slečna a vy jste se s ní chtěli večer zkamarádit. Jo, dojí se samozřejmě, že v tom velkém hrnci něco zbyde. Z velkého hrnce se zbytek přendává do malého.
A já jsem jednou měl odvahu a zeptal jsem se proč, aby se ten velký mohl umýt. Ten malej se jako umývat nebude? Jo, studentská léta. Ale ty už jsou pryč. Teďka pracuji jako projektant plynovodu, což teda pěkně koresponduje s mojí výbušnou povahou. Ale musel jsem přestat kouřit, protože u nás na Ostravsku je maximální stupeň bezpečnosti práce. Ty vole, Karle, ty kouříš? Dobrý, zkouška uniku plynu v pohodě. Když jsme u té práce, já poprvé na full time pracuju až tady v Praze. Pokud se teda tomu dá říkat práce, když mám 8 káv denně a 3 obídky, ale vy tomu tak říkáte, že jo? A já jsem si říkal, musíš si to v té Praze zkusit, je to srdce Evropy. Ale popravdě, když jsem poprvé přijel na hlavní nádraží, tak mi to připomínalo úplně jiný orgán. A se srdcem to vůbec nemělo nic společného. Co se týče práce a mě, já jako bývalý doktorant filozofie... Takhle. Nezaměstnanost stále klesá, ale je šokující, jak nízký zájem je o specialisty na řeckou epistemologii 5. až 3. století před naším letopočtem. Děkujem. Mně přijde hrozný, ale že vy sedíte tam a tady mladí sedějí takhle, tak nechcete dobře, se prohodit tak taky. Jako, když teď byli na řadě, tak jsem měl pocit, že by jim mohl dát přednost, nebo jak bychom tam, no. Ne, ale... Jsme to museli řešit jinak, na klín, ale... Tak... Ještě si můžu přesednout já jsem to navrhovala. Ne, to... Kam byste tak si sedli? Mě to nevadí, pojďte se vyměnit. Tak počkejte, ne. Ale Honzo, Jane, tak si sedněte, ty si Moniku na klín. Ať je u vás doma klid, udělejte. Monika, bude to tak hodná. Já to udělám, ty jeho přítelky. Tak, sedněte si, Honzo a Moniko, decentně si sedněte takhle. Honzovi na klín, jo. A Honzo, vy doma moc pozdravujte. Nezapomeňte říct dvě věci, že jste rád, že jste sem šel a že já jsem dobrý člověk. Já bych si udělal fotku. Kde mám ten mobil? No, půjčte mi ten mobil. Děkuju. Sedněte si jenom na chvilku. No, já si udělám fotku takovou. Počkej, to je z boku, spíš jako pojďte trošku sem, abyste měli lepší kompozice. Na šířku, jsme 4, já fotím jen vás 2. Jo, takhle, aha. Jo. To jako já tam to neprodám, ty 4. To je něco jiného. Jako mě jde o kšeft, ne? No jasně. No. Takže asi, já bych mohl udělat i video, že jo, no ale... Počkej, tadyhle... Tohle jsem já, to bych neměl. Výborně. Kdybyste dělal video, tak byste to natáčel jak? Počkejte, sedněte si na Moniko ještě. Tak byste taky natáčel na výšku. Teď dělám video. A na šířku, to je správně. Protože žádná televize není na výšku. No? Můžete mě? A jenom, já dělám reportáž. Co myslíte, že bude doma? Jako, já nevím, jak to sestříháte, že jo? No, jak bychom to asi sestříhali? To se bude jmenovat Šipík chytil novej dech. Vás tady dám takhle taky, pánové. My si nemusíme sedat jeden druhému na klín. Ne, vy nemusíte, ne. Já si myslím, že by to bylo možná zajímavější téma, Monika a 4 chlapy. Ne, my dnes potřebujeme tady vyřídit pana Šibíka. Ty pohyby jsou podle mě moc rychlý. A vy... No, ten
Ten švenk by měl být pravidelný. A vy jste stará škola, půl hodiny, jako... My mladí jedeme rytmě. Detaily dělá Magle. Detail, já vím na detail. No, detail, teda, a takhle klidně. Vy to nemáte zaplý vůbec, to vůbec není zaplý. Ne, a co jako... tady běží ten čas asi? Běží. No. Vy můžete učit, ale ne mě! Skupina humorová, Jan Šimík, Monika Bagárová. Máme si zapomněli na dárek. Děkuji, fajné, no nyní. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. To ask.